Zweifel waren ihr Geld nicht wert, sie ergaben sich. Ty vaše vztahy tady v Čechách, to je hrozné. To vůbec neladí. A já vám řeknu proč. Vám chybí disciplína a hranice. A rád, to musí fachat tady, dohromady. Rozuměla? Vy změnit, jinak žádná láska, růžová zamilovanost nezmizet a vám zůstat jen bordel v život. Takže pozor, pravidla důležité. Já? Jechal na jarmarku u Charku. Chlapi, nemusíte mít tu nejkrásnější dívku z vesnice. A vy zase ženy, vy nemusíte mít toho chlápa s tím nejrychlejším autem. Vybírejte si trošku podle srdce. A nemusíte furt budovat statusy, aby si o vás mysleli tamto a ono. Musíte si taky ustát to, co jste si vybrali. Je to o vaší sebeúctě. Tak trošku slování, da? Bonjour, mademoiselle, monsieur. Krásná ta Praha, ty Čechy. Ne tak jako Paříž a Francie, ale nádherný lidi tady. Ale já všiml, že chybí romantika. Vaše vztahy postrádají. Láska k obyčejnosti, samo vášeň, koupit bageta, dobrý sír a vyrazit s vínem na ta vaše Eiffelovka, Petrín. Nějaká výstava, dárek, jen tak, květina, parfém, zkusit, experiment. Amatér, je t'aime. Vy se snažte, chlapi a ženský, a trochu oblíkat. Užívejte si každodennost, maličkosti. Au revoir. Hi, I'm George. I think, sorry, teda, promiň. Takhle, a ta message, jako zpráva pro tebe je, my v Americe moc říkáme I love you so much, a je to fakt někdy too much, jakože moc. Tak a vy zase tady zmrzliny v Čechách s tím hrozně šetříte, tak by to chtělo najít nějakou middle way, něco jako vy tomu říkáte zlatá střední. Tak pojďte z toho vybrat něco jako middle, jo, ve prostřed. Takže I love you, nešetři, pojď, říkaj I love you, ale zase ne tak moc, že to ze všední. Chápeš to? OK, tak jo. Per mano andare lontano la felicità, il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente la felicità, e restare vicini come bambini. Ciao, Giuseppe. Tady ta kuchyň, vy snažit napodobit Itálii, ale márně to nejde. Prostě sorry za tyhle emoce, zkuzi, emoce. Vy chybět emoce vůbec tady, vy držet emoce, pak infarkt a všechny celá rodina na jípka. To ne, emoce ven, pak žádný infarkt. Srdce, špatně, dobře, srdce ven, ať mluví. Emoce, Giuseppe, chápat, understand me, jo? Parlevo italiano, si? Giuseppe rádi emoce. Ven, ne dovnitř, pak rakovina, ven. Ven, pak chvilku nepřátelé, to se urovná, nebo mafia přijet a ztratila se s gumovejma a betonovejma botama, chápat?